Ahojte, suchozenci, tady Jenny a Nikki a dneska si uděláme takový povídací video na téma tranzice, co nám dala, co nám vzala, její výhody a nevýhody. Tak jo, připravila jsem si pár otázek. Chtěla jsem, ať mi s tím trošku pomůže AI, ale no, pár otázek tam je docela příhodných. Protože já většinou tyhle ty testy hledám někde na internetu, ale prostě tady jsem nenašla nic jakoby takovýho, takže jsem musela to vymýšlet sama, tak jsem chtěla trošku pomoct. Ale něco z toho mám v hlavě, plus nějaký moje otázky, co jsem si sama tak nějak dlouho pokládala. A dneska si na ně odpovíme z pohledu trans ženy, která začala s tranzicí hodně brzo a zároveň trans muže, který s tranzicí začal taky hodně brzo. Nikdy, kolik ti bylo, když jsi začal s tranzicí? Mně to nepřijde jako za prvý brzo, ale bylo mi 16, když jsem to asi začal řešit, ale jakoby opakuju, že mi to nepřišlo jako brzo. Jako byl jsem ve vývinu a byl jsem v té pubertě, takže se to jako ve mně všechno mísilo, ale nemyslím si, že to bylo nějak brzo. Když by jsem se rozhodl pro to teď, jakoby mnohem díl, tak nevím, jako, co ten estrogen můj původní by se mnou udělal a jak by mi testosteron pomohl, ale zároveň jakoby kluci, kteří byli holky, to mají jakože jednodušší, co se týče vzhledu, protože je jednodušší udělat jakoby z holky kluka, ale prostě nemyslím si, že bylo brzo. Jo, tak třeba brzo by bylo, kdyby jsme začali třeba ve 12. nebo no, tak jako. To by bylo brzo. Ale i tak prostě spoustu lidí nám říká, že jsme s tím začali hodně brzo, že třeba někdo začal ve 30, ve 40, takže z tohohle průměru my jsme jakoby brzo, ale spíš bych jenom řekla, že jsme nezačali pozdě. Já s tím taky začala kolem nějak 16 let. Takže to máme tak nějak podobný. V roce 16 jsem měla já už operaci a ty si tehdy začala brát hormony. Takže jsme to nějak i tak měli nějakým časovým úseku. Tak já jsem taky o půl roku starší, takže ty naše období, kdy jsme začali, jsou na dost stejno. Dala ti tranzice to, co jsi od ní očekával? Asi jo. To určitě si myslím, že jo. Očekával jsem to, že mě bude společnost brát jako normálně jako kluka, jako muže a budu tak uznávaný a nikdo si jako mě neplete s holkou a což vlastně jsem v dětství jako chtěl. Mě hrozně se líbilo, když si jako, že jako někdo na ulici mi řekl, je to hezký kluk nebo něco takového. Takže jako to určitě splnilo, ale nejsem kompletní, že jo, takže ale jako takhle, jak jsem, tak jsem jako spokojený, až jakoby na některé jako černé stránky a mých myšlenek a tak dále, ale jakoby myslím si, že to splnilo to, co jakoby mělo. Já jsem si taky prostě přála, abych byla jednou krásná holka s dlouhýma vlasama, hubená. A spoustu lidí mi tohle nevěřilo, že bych dosáhla, ale mi se takž povedlo. Jen mám prostě v mínus to, že jsem hodně zhubla, mám tu povyslou kůži a to jsou prostě takový zákroky, to jsou takové věci, které by opravilo pár zákroků, ale prostě já se k tomu nemám, protože to mě přivádí k další věci a to je spokojenost se zákrokama, který jsme prodělali, protože mě můj operativní zákrok skoro zneživil a s výsledkem nejsem spokojená a to je vlastně to, co mě to vzalo, protože já třeba kdybych někdy v budoucnu chtěla mít nějaký milostný život třeba jakoby, nebo víš, jak to myslím, prostě i kdybych tady chtěla mít milostný život, ale jakoby, když by jsem si to řekla jako dítě. Jakože kdybych si jako dítě řekla, že tímhle si zničím možnost mít nějaký milostný život, tak je to takový, že vlastně tu operaci, oni vám ji hlavně udělají vzhledově, to třeba co mám já, ale funkčnosti je tam nic moc a ti, co jdou přímo i na spodek jako kluci, tak ty to mají ještě horší. Ale co říkáš ty na svý zákroky, který jsi prodělal, protože já mám o tom svým zákroku samostatný video. Když tak vám hodím na konec tohohle videa, ať se můžete podívat, ale co ty a tvoje zákroky? Který byl první a co říkáš na to jejich provedení? Jsou tam i nějaký mínusy, něco, co tě mrzí, co tě štve, něco, co ti to vzalo? Ty jsi blbá. tak moje první operace byla
kastrace. No, a podmínkou toho, abyste byli uznávaný jako to opačný pohlaví, kterým jakoby se cítíte a kterým by chcete být, tak prostě musíte jít jakoby na operaci, kde vám vyjmou reprodukční orgány. U nás jsou to jen 2 léta. A já jsem hnedka v 18, bylo to v březnu, jsem teda na to první šel, protože jsem neměl jakoby žádný věšáky, jakoby zmenšili se mi i prsa po hormonech, takže jako úplně jsem to nějak neskrýval a už jsem chtěl mít doklady a být opravdu uznávaný všude jako muž. A hlavně to bylo i školou, protože tam mě jako je učitelka šikanovala za to, že vlastně mám v dokladech něco jako jinýho, než jako jsem chtěl, aby mě tak oslovovali a tak dále. Operace byla úplně v pohodě, choval se ke mně slušně, vstřícně, měl jsem na standardní pokoj, protože se to dělá na gynekologii, že jo, samozřejmě. A neměl jsem žádný jako nějaký divný jako myšlenky nebo něco takového. A jako byl jsem spokojený. Neměl jsem menzes a tak dále, protože jako menstruace u kluka je hrozná. Když jakoby máš ještě ten testosteron a prostě někdy se stane, že prostě ty měsíčky jako máš dlouho a já jsem je měl dlouho. Takže toho jsem se zbavil a pak moje druhá operace byla mastektomie, že mě odstranili vlastně teda prsa, to mi dělali v Hradci. A s tím jsem jako hodně, hodně moc spokojený. Vlastně v tu dobu jsem tam byl asi jako první kluk jako na tyhle ty operaci a pak tam samozřejmě začali jezdit víc kluků, protože jako viděli výsledek. A s tou jsem fakt jako spokojený a na další operaci jsem nešel a ani na ní neplánuju jít. Než tam napíšete, že Niky rozhodně nebyl úplně první kluk v České republice, tak jako my to víme, to bylo myslím. Ano, ale jako by myslel jsem na té klinice, kde jsem byl. A co jsem chtěl říct, k té první operaci, nevadí, že mluvím takhle dlouho? Ne. K té první operaci, co mi to vzalo? Já kdybych, jak to mám říct, prostě vzalo mi to zkrátka jakoby se jako rozmnožovat jako. Prostě nemůžu mít jakoby, jako dítě. Neříkám, že po něm jako toužím, jako to určitě ne, s odstupem času jakoby já sám na sobě vidím, že bych jako dlouhodobě asi nezvládnul takový stres prostě, jakože dneska jsi to třeba viděla, že bych byl na matrici pak už jako asi, protože Máťa s nám chtěl jet a já jsem řekl, že teda pak jako ne, ale bylo mi ho líto, ale prostě tohle to mi to vzalo a asi dál, když tak. Máš pocit, že v sobě máš pořád nějakou ženskou stránku? Třeba mě hodně lidi říkají, že mám takový mužský humor. A to není jenom humor. Ježišmarja Griffiny. A prostě i takovou jakoby prej chlapskou duši a nebo jak ty mi to říkáš? Ne. Jakoby já nechci vyznět nějak jako, že tě, aby tam náhodou lidi chytrý nepsali, že tě nějak misgendruju, nebo že tě tak neberu, anebo že tě beru jako chlapa. To určitě ne, a pardon. To určitě tě neberu jako chlapa, beru tě prostě jako holku, prostě ty jsi svá, já jsem svůj a prostě jakoby nevím, jak to máš ty ke mně, ale jakoby já tě jako beru jako celek, jakože v pohodě i stejle s tím. A prostě všiml si toho i naše okolí, jako i Lucka si toho všimla, děda si toho všimnul, ale že prostě ty jsi taková ta vůči a takovej ten chlap, prostě ten muž jakoby v tobě hluboko jakoby furt jakoby je a jakože prostě jako nesmažeme to a já vím o sobě, že mám taky v sobě kousek té ženskosti, jako dokážu přemýšlet jakoby nad věcma trošku jinak než ty, co se týká jakoby třeba emocí a tak dále, jako samozřejmě to můžou mít i normální kluci, ale já si myslím, že to mám hozený trošku jako někam jinam na Pardubice, když se tak řekne, ale jakoby jo. Myslím si, že to jakoby v sobě jakoby furt jako něco málo, jakoby možná nikdo je. Nikdo nemůže být asi 100% muž a 100% žena. Ano, a to chci i říct, že v energiích jakoby i muž, i žena, máme v sobě obě energie a jakože buď jedna vyšší a jedna nižší, jako chápeš. No, takže tak. A jakože když mi tady budete psát pod video, že jsem jako holka a takovýhle věci, že to ve mně cítíte, no, tak já to o sobě vím, že v sobě to mám a co jako. Tak, jsou nějaký věci, kterých lituješ, co ti chybí, nebo jsou prostě nějaký momenty, kdy si řekneš, já to neměl dělat, nebo tak, máš někdy takovýhle stavy a takovýhle myšlenky. Máš někdy pocit, že ti prostě chybí něco tak moc, že nad tou tranzicí začneš pochybovat? Jakoby není něco, co by mě jako chybělo. Jakoby já všechno, co chci, tak mám a
ale já nevím, jak to vám říct, jakože teďka třeba hodně na internetu je vidět, že jako lidi jako jdou do detranzice, jakože se změní zpátky, protože jako udělali chybu. A ano, mám někdy takový jako černý jakoby myšlenky, jakože do prdele, co si to udělal. Však jako jo, je pravda, že tohle je prostě proti přírodě. Nějak jako jsme se narodili v nějakém těle, jakože dostali jsme teda jako pohlaví určený, jako, jakože prostě pinda a penis je prostě, jakože ano, prostě je to proti přírodě a já jsem hodně takový jako duševní, jako jak tomu říct, duchovní, jakože věřím jako v takový nějaký různý věci a takhle, jako ne v Boha, to ne, ale někdy jako nad tím přemýšlím, že jestli jsem neudělal náhodou chybu a taky jakože mi jednou mamka řekla teďka nedávno, protože jsem narodila neteř, nebudu říkat, jak se jmenuje, protože jako je jedno. No. A tak mi řekla, že byla smutná, že jako nemůže, že se asi nedočká svých vlastních vnoučat. A jako jo, to protože to je nevlastní neteř, jako nevlastní sestra. Ano, to mi bylo jako dost líto a jako jo, někdy nad tím přemýšlím, že jako co by bylo, jako kdyby jsem se nezměnil, měl bych jako rodinu, měl bych děti, nebo prostě nevím, jako jo, někdy takhle jako nad tím matně přemýšlím. A to je další taková ta věc, že ty přemýšlíš, jakoby ty toho litovistí stránky, jakoby rodinný a tak. A já, když mám někdy takové myšlenky, tak já to mám spíš takový, že si říkám, že lidi strašně rozdělují to, pro koho je co, že v dnešní době vidíte spoustu kluků, co se líčí, dělají drag, sbírají panenky, taky dělají mermaiding a prostě on je to takový osvobozující. A já si někdy prostě říkám, to se mohlo zůstat kluk a prostě jenom dělat tyhle ty věci, protože mě k tomu hodně táhlo to, že tohle mám ráda a chci to dělat. A brala jsem to, že prostě k tomu musím být ale holka. No. A pak si zase někdy říkám, to se mohla zůstat kluk a dělat tyhle ty srandy a klátit jiný kluky. Protože vlastně jakoby to máš jako pravdu, ale si myslím, že jde doba hrozně moc dopředu a už jsem i v takovém tom bodě, že jsem jakoby takový konzervativní v tomhle s tom všem, jakože prostě jakoby, a můžete mi tady za to hejtit, jak chcete, je mi to úplně jedno, já prostě nechápu ty nebinární lidi. Prostě nechápu to. Nebo takhle, chápu to i nechápu. Jakože když mi někdo řekne, že je nebinární, tak jako nevím, jak mu mám... Nebo... Já to spíš beru, jakože necítí se jako ani jedno, že tak nějak nezapadá, nebo že může mít tak rád prostě oba ty světy, který lidi rozdělují. Víš, jako, že tohle pro kluky, tohle pro holky. Ale prostě jakoby, jo, jasně, tohle to chápu a rozumím tomu, ale nechápu, když jsme to viděli spolu ty videa, jak tam byla, já nevím, jak se jmenovala a nebudeme to video tady ukazovat. To... Ale prostě ona o sobě mluvila, ta nebo on, ona, nevím, jako oni. Jako on, tak oni, prostě to, když řeknu oni, tak oni všichni. Prostě když si koupíš sukni, oblíkáš se jako holka a mluvíš o sobě, jakože seš on, jakože proč? Já nevím, prostě jo, možná budu taky... fakt znít jak nějaký kretén, možná, nevím, ale... Já třeba tohle taky nechápu, ale nikdy by mě nenapadlo jít jim do komentářů psát nadávky nebo urážet. To určitě ne. To, že to třeba nechápu, můžou oni brát jako můj problém, že já to nechápu a prostě žij a nech žít. Můžeme si o tom říct, že to je divný, že to nechápeme, ale nemám takovou tu potřebu třeba někomu nebudu psát něco hnusného. Ne, to bych jako neurážel, ale jenom chci ještě podotknout, že tyhle ty lidi si myslí, že jsou trans. Protože ono to je všechno pod takovou tou velkou vlajkou transgender no. A my jsme jakoby přímo, my jsme transsexuálové. Ale pak je tam to transgender a mezi to patří i nebinární a tak. A proto jsem právě dělala video, že nechci o sobě říkat, že jsem transgender, ale chci o sobě říkat, že jsem přímo transsexuál, abych tohle to tak nějak rozdělila a lidi věděli, že jsem prostě šla z kluka na holku a že v tom není nic jiného, že si to budu střídat podle nálady nebo že se cítím třeba jako úplně něco jiného. Ale jakoby já jsem transgender. No ano, seš transgender, ale seš přímo transsexuál, protože jsi změnil přímo svoje pohlaví, nejenom rod. Ty máš i v občance to, že jsi muž.
ale nemáš dokončenou tu operaci, ale to jenom z důvodu, že ty operace jsou u nás k ničemu. Ale furt to máš tak, že bys na to šel, kdyby ti dali prostě všechno, všechno, co má být. No to určitě. Takže tohle nám tranzice dala, tohle nám tranzice vzala. Asi to je všechno, co jsem tady chtěla probrat. Jestli ještě něco, co chci říct nakonec, tak jo, asi bych jsem řekl, že aby se nějak lidi nezmásli, že jsme se úplně pominuli, nebo aspoň já, nebo já nevím. To jen jsou takový myšlenky. To jsou jenom jako fakt jako myšlenky a to, že jsem to podstoupil, tak jsem za to rád, že jsem to podstoupil, protože možná jsem vyvrhel mojí rodiny, někdy si tak prostě přijdu, ale já jsem sám se sebou spokojený a je mi to úplně jedno, já mám svoji rodinu, já mám svýho pejska, teďka už mám i kocourka, jsou teďka spolu nahoře a asi možná mám i Jenny jako rodinu, i když spolu nebydlíme. A já zase, kdybych měla zůstat jako kluk a prostě se s tím smířit, tak já vím, že prostě mám dlouhý vlasy, chodím na nehty a jsem prostě hodně zvěnštělý gay. Takže já bych vypadala vlastně pořád stejně. Akorát bych mohla klátit kluky. Ona mi v Kauflandu řekne, já jsem si říkal, a kdyby se teda změnila zpátky, tak jako co? No, našla bych sem si chlapa. Ne, to bylo to tak. Řekla. Ty jsi mi řekl, že by si, tak i kdyby si se chtěla změnit zpátky, tak já bych tě ve všem podporoval. A já ti řekla něco ve stylu, i když bych si našla chlapa. A Niky, úplně, a ne, já to tak nemyslela, já to myslela tak, že ty, kdybych já šla do detranzice a i ty by si šel do detranzice, tak už bychom nebyli to, protože já bych byla na kluky a nevím, jak bys to měl ty, ale prostě to bylo tak náhodou, že mi to vypadlo z hlavy, jako taková krávina. Ne, to bych ti takhle neřekla, když už tak bych nebyla hodnocná takhle otevřeně. Tak jo, tak to byly naše myšlenky o tom, co nám tranzice dala a vzala. Sakra, teď jsem si zase vzpomněl na tu Olgu, co vykládala ty karty a byla prostě divná, nikdo se s ní nebavil, já prostě jsem asi volná. No, a kdy umřela? Nejsi její reinkarnace. Ne, nejsi. Ne, dobře, dobře, tak jo. Historie se opakuje. Což taky byla pak trans. No to nevím. To je ta Olga. Strejda Oliver. Nebo ne. Olga. Ne, prostě. To je jedno. Tak tohle by byly naše myšlenky. Tak doufám, že jste si z toho něco vzali, nebo že vás to minimálně aspoň bavilo. A abyste se prostě vy, kteří jste jako mladí, třeba jako kolem 15, 13, a abyste se trošku jakoby zamysleli nad věcmi, které prostě jako se stávají a můžou se stát a nemusí se vrátit zpátky, protože to, co my jsme podstoupili, není vratný. Přesně. Samozřejmě náš vlet může být vratný tím, že jako by se vyměnily hormony a já bych šel někam na laser, protože jako já mám vše hlupatý. To já bych byl v prdeli. Ale prostě jsou věci, které nejsou vratné, třeba Jenny genitál a tak dále. Tak prostě, abyste nikam nepospíchali a zase a tak. Pak je zbytečně moc detranzicí. Ale my nechceme jít na detranzici. My to nechceme, to si nemyslíte. Takže mi nezapomeňte hodit odběr, sledování, dole máte všechno potřebné a mějte se hezky. Jo, a nezapomeňte na kouzelný slovej kód. Jak zní ten kód? Nevím. Jenny 33. Já ho neobjednávám. Ale vy můžete. Když mi dáš kód, tak... No. Tak jo, už mu to scházím. Tak se mějte hezky a zase někdy vaše Jenny a Niky. No zdar. Ahoj. Vítej spolu takhle. Ahojte, víte, že když nakupujete na stránce od Karla, naskočí vám tam automaticky 25% sleva? Co ji ale vypnout a radši tam dát slevový kód Jenny33, s kterým získáte slevu 33%. Ušetříte ještě víc.